Čekej tedy, čekej. No šikulka. No tak já se aspoň dojdu taky. Aspoň ochladit nohy. Ne, fakt krásná ta voda. Pojď mu nějaký kamínek. Já, vole, on se odrazí o mojí nohu, to je smrt. Mi podrapal nád. No, tady kamen. No. To je něco, veď, to je něco. To je něco. Tady. No, šikulka. Nespolkuj to, co jdete. Dokážeš si představit, že takhle na té vodě to dělal celý den. A večer, když jsme zakufrovali, že už se vytáhla loď na břeh, vole, kde už jsem rozbaloval to, ty vole, takovýhle, vole, opuchliny, vole, kolem očí. Ležel, ty úplně vyřízený. Doufám, má vyřízený. To víš, jo.